Dobrý den, vítejte u pravidelného týdeníku z Trutnova. A dnes začneme ve vánočním duchu. Stejně jako na mnoha dalších místech v republice se v nedělní podvečer rozsvítil vánoční strom i na Krakonošově náměstí. Událost spojenou s tradičními vánočními trhy, betlémy i koledami si i přes vydatné sněžení s deštěm nenechali ujít stovky Trutnovanů. Vůně svařáku, punče, medoviny i pečených trdelníků lákala návštěvníky vánočních trhů užít si podvečer první adventní neděle v centru Trutnova. Atmosféru na Krakonošovo náměstí přišly nasát davy lidí. Děti zapalovaly svíčky u betlémů, skupina Karmína hrála české i evropské koledy. Za drobnou odměnu mohly na pódium přijít zpívat i děti. Některé to zvládly sami, jiným se muselo trochu pomoci. Na náměstí to kolem 16:00 odpolední začalo trochu houstnout. Blížil se totiž čas rozsvěcení vánočního stromu. Klid a pohodu lidem popřál i starosta města. My říkáme, že Vánoce jsou svátky klidu a ten advent by měl být taky takový, ale když vidíte tu přípravu na ten klid, tak mi připadá, že je to spíš o nervy, tak bych přál, aby nebláznili teďka v těch vánočních schonech, aby se to užívali. Přiznal, že on sám se raději sejde s přáteli, než aby se honil po nákupech. Tak já jsem ten typ, který kupuje dárky na poslední chvíli a dárky ještě nemám, nicméně u nás ty dárky jsou spíš symbolická záležitost. Chvíli po 16:30 se vánoční strom spolu s dalším osvětlením rozsvítil a advent v Trutnově tak byl oficiálně zahájen. Naučit děti ze základních škol, jak alespoň v základu ošetřit nejrůznější zranění a úrazy, než přijede lékař. A možná je tak trochu i nalákat do svých řad. Takový cíl má už tradiční akce zdravotnické školy v Trutnově. Tamní učitelé ji pořádají přibližně 20 let. Křik, sténání, spousta krve a zdravotnického materiálu. Tak to vypadalo ve středu 25. listopadu na zdravotnické škole v Trutnově. Studenti spolu s učitelkami uspořádali akci pro žáky základních škol, během níž se učili poskytnout první pomoc při úrazech, kousnutích, popáleninách a dalších zdravotních potíží. Scénky se hráli studenti opravdu věrohodně. Na zdravotnickou školu přijeli základky z Trutnova, ale i okolních měst a obcí. Akce je velmi oblíbená. Chceme, aby si procvičili svoje znalosti, vědomosti v první pomoci, aby si to vyzkoušeli na reálných modelových situacích, aby se naučili rozhodovat v těch situacích a zkoušeli je zvládat. Studenti předvedli dětem nejen své zdravotnické umění, ale mnozí z nich by mohli jít hned dělat filmové maskéry. Některá zranění byla skutečně věrohodná. Na začátku to vypadalo nejvíc. Učitelé ze zdravotnické školy chtějí děti v první řadě poučit, ale také doufají, že se jim třeba díky této akci povolání zdravotníka zalíbí a až se budou rozhodovat, na jakou střední školu jít, vyberou si právě tu jejich. Emil Švantner, sochařský génius. To je název výstavy, která začala v muzeu pod Krkonoší. Historici ji přichystali ke 125. výročí narození a 60. výročí úmrtí významného umělce. Jeho pomníky a plastiky lze dodnes nalézt nejen v Trutnově, ale i ve sbírkách muzeí a galerií. Život geniálního sochaře Emila Švantnera je neodmyslitelně spjat s Trutnovskem. Dlouhá léta měl v Trutnově ateliér a vytvořil v něm řadu děl. Jeho pomníky a plastiky lze dodnes nalézt nejen v Trutnově a řadě okolních obcí, ale i ve sbírkách muzeí a galerií. Na výstavě v muzeu pod Krkonoší, kterou historici pořádají ke dvěma kulatým výročí umělcova narození i úmrtí, je k vidění celkem 62 sochařských děl. Z těch dalších Švantnerových veřejných děl v Trutnově bych zmínil další pomník věnovaný padlým z první světové války. Ten stojí od 30. let na Trutnovském hřbitově a zaplať pán Bůh nebyl nacisty zničen, protože byl z kamene, takže se jim na nic nehodil za války. Některá z děl jsou vystavována vůbec poprvé. Prohlédnout si můžete bysty významných osobností i obyčejných lidí, zvířecí náměty, návrhy pomníků padlým z první světové války a díla z cyklu Tanec smrti. Slavnostní zahájení proběhlo ve čtvrtek 26. listopadu. Na vernisáž se přišlo podívat téměř 170 lidí a výstava bude otevřena až do února příštího roku. Z dnešních zpráv je to vše. Mějte se hezky a nashledanou.